Děkujeme za podporu obchodu trenírkárna.cz, za to, že při tréninku máme fakt pohodlí. No, moc ne, povídej, co bys potřebovala, jestli to... No, tak mám, já se zavolal třeba za hodinku, jo? Dobrý, tak jo, taky mahoj. Čím videa? Jasně, mami. Není pozdě. Já chci ještě natáhnout. Nemlaskat. Co všechno dělám? No tak. A dneska jsme si pro vás připravili video s instruktáží a různými ukázkami kolen. Dneska je to nějaký náročnější než obvykle. Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight a dneska jsme si pro vás připravili video na téma kolen. Už jsme do nich trošičku zabrousili, dneska je vezmeme víc do hloubky, jaký druhy kolen jsou, jak se používají a jak to má správně vypadat. Užití kolen se liší nejenom podle techniky, kterou použijete, ale i podle zóny, kterou zasahujete. Dneska se budeme bavit o kolenech na tělo soupeře a taky na hlavu. Hlavinky rozjímeme. Ukážeme si do detailů, jak provést tu techniku, jaký úhel té nohy nějakým způsobem zaujmout, aby jsme se vyhnuli krytu, aby jsme si tam neudělali spíš zle. A samozřejmě potom i nějakou parádičku, jak to udělat hezky pro diváky. Vlastně tady už se budeme zabývat jenom těma pokročilejšíma technikama, pokud kolena ještě neznáte, úplně s nima začínáte, podívejte se na předchozí video z koleny, kde to probíráme dopodrobná a od úplných základů. Úplně jako první si ukážeme klasický dlouhý koleno, vedený na střed. Je to vlastně, když máte soupeře před sebou v postoji, má trošičku širší postoj, tak ho vedete přímo na střed, někam do oblasti solaru. Ono, i když trefíte trošku níž, nevadí to, není to nic příjemného. Ta technika vlastně vypadá tak, že se přehoupnu přes tu přední nohu, snažím se dostat kolenem co nejdál, na to mi pomůže pánev, a zašvihávám zadní rameno. Proč? Abych se mohl vrátit. Když já ho nezašvihnu, když půjdu s ramenem dopředu, tak tam skončím vepředu a tady samozřejmě už jsme v neúplně komfortní pozici. Takže se snažím zašvihnout tam zadní nohu, abych se dokázal vrátit zpátky a nebyl tam v tom nebezpečí v té blízkosti dlouho. Dá se to samozřejmě dělat ze přední i ze zadní nohy. Ze zadní klasika pálím okamžitě, přehoupáváme se, vracíme se zpátky. Ze přední to přední koleno musíme udělat se switchem. Když ho půjdu bez switche, nedošáhnu tam, nedostanu se tam. Takže switchuju, přehoupávám se, zašvihávám tentokrát tu levou ruku a vracím se zpátky do postoje. Takže v praxi to vypadá nějak takhle. K tomu dlouhému koleni můžete přidat i takzvaný dlouhý guard. Je to vlastně taková pojistka, aby ten člověk vás nekontroloval rukama, abyste si drželi tu správnou vzdálenost. Když jdete zadní koleno, tak díky tomu, že vlastně zadní strana jde dopředu, tak děláte ten gard zadní rukou, takže já jdu pom. Vidíte, že jsem v dostatečné vzdálenosti, hlídám si to, nejlíp mířím někam k obličeji, aby on za A neviděl, za B mu to bylo nepříjemný a vracím se zpátky. Když to vezmu v trochu větší rychlosti, snažte se jít přes špičku, pam a zpět. Vidíte, že to koleno je dlouhý díky pánovi a ramenu, dostane se až k němu. Pokud jdu přední se switchem, jdu tam naopak přední rukou. Protože zadní rameno se dostává vlastně do protipohybu. Pam. Vidíte, že jsem pořád v bezpečí. Pam. A přesto trefuju spodek. My se posuneme k další technice. To je vlastně úhlový koleno. Je to podobný tomu dlouhému, akorát se snažím dostat vlastně okolo těch rukou, když by člověk měl ty ruce secvaklý, okolo rukou ze stran. Zepředu to vypadá nějak jakoby takhle, snažím se vyhodit to koleno trošičku do boku, když on má dobrý kryt, nějakým způsobem ty ruce sráží, že to klasický dlouhý koleno bych nedával, protože on si tam ty ruce dá, tak se snažím vyhodit to koleno trošku do strany, abych ho trefoval, už ne úplně zepředu, ale z boku. Mechanika je tam vlastně velmi podobná, pořád jdu ramenem dozadu, pořád se snažím udržet si tu vzdálenost, dá se to dělat i s tím dlouhým gardem, vlastně míříme spíš na stranu toho hrudníku. Funguje to úplně stejně i u druhé nohy. Dělám switch, můžu long guard a snažím se dostat ze strany na jeho hrudník.
Takže ukážeme si jich pár za sebou. Jdeme. Guard. Boom. Zpátky. Jdeme. Guard. Zpátky. Podobná technika, jiný úhel, zase triček, který ten člověk nemusí čekat, když dostává kolenem zepředu. Pošlu mu tam něco ze strany, aby to nečekal. Jako další si ukážeme vlastně statický koleno na hlavu. Je to technika, která je ne tak úplně složitá, ale není tolik používaná, protože na ní potřebuju být blízko. Je tam důležitý zahrát si trošičku s tou vzdáleností. Standardně se to dává za nějakou kombinaci rukama. Abych právě si toho člověka trošičku zabalil, nemusel se bát toho kontru, mohl k němu přijít a vystřelit to koleno do vejšky. Už to není tolik pohyb dopředu, jakože se snažím vyhnat to nahoru, jako kdybych se snažil být vysoký. Ruce se snažím mít spíš nahoře, už tam úplně nezašvihávám, protože se k tomu soupeři přibližuju. V praxi to vypadá nějak takhle, já si rozvolním soupeře trošku rukama, on se mi zabalí, já si přišlápnu, abych tam došáhl, protože tady odsaď bych se tam nepřehoul, přišlápnu a vystřelím nohu vysoko nahoru, aby soupeř měl trošku překvápku. Z druhé nohy úplně to samý, doporučuji místo switche dělat si tam krok přímo po těch technikách. Nějaký techniky odjedu, skončím rukama, dělám krok, pam, tím se přiblížím a vystřeluju koleno nahoru, vracím se zpátky. Ukážeme si jich trošku víc za sebou, připravím si techniky, bum bum, krok, raz, zpátky. Připravím si techniky, zpátky. Vždycky se vracíte do postoje, o tom jsme se bavili už hodněkrát, snažte se svůj postoj držet, je to vlastně vaše nejstabilnější pozice. Dál si ukážeme trošičku zajímavější techniku, jsou to vlastně kolena naskakovaný, naskakovat se dá koleno zadní i přední samozřejmě, s tím, že u toho zadního kolena je to trošičku složitější na provedení techniky. Pro lidi, co neradi skáčou do výšky, to úplně není, protože je tam potřeba stihnout dost pohybu najednou, vlastně vy potřebujete švihnout nohama a vrátit se zpátky do postoje. Standardně takováhle technika se používá, když někoho hodně tlačíte a chcete dát velký finish. Případně to skočený koleno zezadu se dá udělat i z ústupu, protože vy vlastně jak skáčete a švihnete těma nohama, můžete do toho soupeře na sebe dobře navalit, můžete mu chytnout hlavu, trefit jí a pak se zápas otáčí. Vypadá to asi nějak takhle. Aha. Vidíte, že ta dynamika je tam velká, čím víc vyskočíte, tím větší to bude rána a soupeř se bude rád. Když se toho děláte zvuk, tak je to mnohem o 200% damage větší. Poslední techniku, kterou si dneska ukážeme, je vlastně, říká se tomu scissorný, nůžkový koleno. Je to vlastně přední koleno z naskočení, do kterého si uděláte takový nůžky, určitě jste to viděli někde ve fotbale, tak to my neděláme. Vypadá to tak, že švihnete zadní nohou a přední koleno trefuje. Tohle to je spíš do tlaku, dozadu se to úplně udělat nedá, ale když do někoho hodně dupete, on vám, vy se ho pijete, on vám odstoupí, on vám odstoupí, tak je to dobrý tlak, ukážeme si pár, hop. Ta energie se vlastně vytváří nejenom z toho skoku, ale i z toho, jak střihnete těma nohama, velmi silná technika, do tlaku, výborná. Tohle to bylo pár pokročilejších technik kolen, ty kolena jsou velmi dobrá a tvrdá zbraň. Pokud spárujete s někým, kdo není úplně zvyklý, dá se k němu dobře dostat. Potrápit ho, když masírujete žebra, ubíráte mu fízu, když trefíte dobře, ten člověk jde k zemi. Zkuste si to, zkoušejte si to ve sparingu lehce kontrolovaně, abyste mohli postupně přitvrzovat, jak získáváte tu kontrolu. Je to opravdu technika, která do dnešního tajského boxu a MMA brutálně patří a šíleně se vám vyplatí, pokud ty kolena budete ovládat. A nejenom opravdu v té jednoduché podobě, ale i trošičku složitější. My vám děkujeme, pokud jste to dokoukali až sem, tak jste ty praví válečníci. Budeme rádi za každý like, sdílení, pošlete nám peníze, cokoliv, ať víme, že to má smysl a uvidíme se u dalšího videa.